nová velká žila se objevila a myslím si, že zlatokopové jde o to, abyste ho také řádně využili a vytěžili z něho zlato. Je v hloubce půl metru. Tak, na tento klem číslo 12 nabízím cenu, abych nebyl hrozný, tak $300. 305. Výborně, 305 a vyhrává 310. 310 Mustangové, 315, 320, Vesti, 340 Mustangové, syny, co? 360, 370, 500, to je krásné. Tak, 500 bude poprvé, nikdo kolťák nechce, ne? 500 podrujete bohatý. 500 pade? 560. 560 kolťáci, proti Vesiáku. Tak do toho. 565. A 570. 575, ano. Kolťáci mají 575. Kolik? 580.